Dobrý den, tady Jan Vojáček, vítám vás u dalšího dílu mého podcastu se zajímavými hosty a inspirativními tématy. Dnes tady vítám Alexandru McKenzie. Ahoj, Alex. Ahoj. Alex, dnešní téma já vnímám, že by mohlo být o vědomí. Moje oblíbené. Já jsem si to myslel. A Alexandra McKenzie, i to příjmení nám tak jako naznačuje, že tvůj příběh je dosti kosmopolitní, manžel Australan, a ty jsi strávila hodně času mimo i území České republiky a nasávala si nejrůznější informace, právě mimo jiné o vědomí. Kde všude, zkus nám říct, kde všude jsi byla a co jsi absolvovala na téma vědomí, co jsi kde všechno nasála? Takhle, už jakoby v podstatě, když jsem byla velmi mladá, kolem 20, tak jsem odešla studovat do zahraničí. A protože vědomí, psychologie a naše lidská mysl byly témata, které mě odjakživa zajímaly, takže to se se mnou tak jakoby táhlo podle mě úplně od toho začátku. A odjakživa? Když si to pamatuješ sváně? Hele, jak to vypadá, když dítě se začne zajímat o svoje vědomí? Pamatuješ si to? Pamatuju, moc jak dobře. To bylo? Hele, první zážitek byl uvědomění si sebe sama, když jsem se učila chodit. To si pamatuješ, já? Já si to pamatuju. A úplně přesně si říkám, že to uvědomění totiž u těch dětí je úplně stejné jako naše. Mm-hmm. Protože to vědomí se nemění, je stejný. A úplně jako malý batole, tak kolik by mohlo být? Rok možná? Většinou. Protože si pamatuju, že mamky sukně byla asi v téhle výšce, že jsem se držela za okraj sukně. A vědomě jsem si říkala, proč musím chodit, když mě budou nosit, když je to zbytečný, aby chodila. To si fakt pamatuju. No já jsem úplně v šoku, protože já z toho pamatuju velmi málo a v relativně pozdějším, hodně pozdějším věku. No a víš, a lidi si neuvědomují, jak mluví například s dětmi. A já to potom vidím, protože mimo jiný se věnuju hypnoterapii, ano. Protože to vědomí se dostalo do určitý další fáze. A takže tohle, tady o tom se pak bavíme s dospělými, protože v těch vzpomínkách jdou do svého dětství. Mm-hmm. Zdánlivě malé, banální situace, ale emocionálně velmi silný a ty se potom můžou propsat do života toho člověka a ne každá situace má pozitivní jakoby vliv nebo přínosný vliv. Ano, dokonce se mluví o tom, že velké množství těchto přesvědčení, které vznikají na základě těchto silně emočně nabitých událostí, můžou být, můžeme to nazvat negativní nebo sebedestruktivní v průběhu času. No jo, já s tím pak pracuju, protože, ale to já bych asi předběhla, už jsme skočili rovnou ke konci. Skočili jsme, ano, skočili jsme a určitě se k tomu dostaneme, ale začali jsme teď tím, že až už takhle v brzkém věku si uvědomuješ, že jsi začala uvědomovat, no. Což mi připadá teda fascinující. A samozřejmě potom i jako dál ve školce jsem si uvědomovala, jak i třeba dynamiku těch ostatních dětí, přemýšlela jsem nad docela, mně přišlo důležitýma věcma. Když mi bylo 6 let, tak jsem se dívala na hvězdy a říkala jsem si, že tady mi něco nehraje, protože jako kdyby tam bylo jakési spojení od někud z nějaký dálky, nebo jo, už i takhle malý dítě, nebo aspoň v mém případě, ale samozřejmě to pak slyším i u studentů, u klientů, že už takhle v takovémhle malém věku si jako přemýšlejí nad smyslem života v úvozovkách. To mi připadá úžasný, protože já mám teď 2letou a skoro 6letou dceru a právě beru úplně jinak, než pravděpodobně někdy lidé berou své děti jako takové ty ještě nevyzrálé, o které se musí člověk starat, který ještě toho rozumu takzvaně moc nepobrali a přitom už se jim může honit hlavou takovýto typ jako myšlenek a úvah. No, protože jedna věc, jak se vyvíjí naše racionální myšlení, ale je druhá věc, uvědomění a vědomí, který tam pořád neustále samozřejmě je. A i to malinkatý miminko, a já to pak vidím v té hypnoterapii, my když se vrátíme do dětství, kdy to miminko leží, jedna kamarádka si pamatuje uvědomění si toho, že začala dýchat. Ne. Ano. To je úžasné. Najednou si uvědomila, že dýchá, že jí to budí a říkala si úplně stejným hlasem jako v dospělosti, aha, takhle já tady teď budu fungovat, já musím dýchat. To je fascinující.
No, je to velmi fascinující a na základě těchto uvědomění potom já pak vidím, když za mnou přijdou ty klienti nebo studenti, něco jim v životě funguje, no ale něco jim v životě třeba nefunguje a je tam program, který třeba způsobil něco nepřínosného, ale výhoda je, nebo výhoda těchto technik je, že se s tím dá pracovat, že to víme a můžeme s tím něco dělat. Je blbý, když to člověk neví a jede celý život na nějakým programu, který prostě mu nevyhovuje. No. A zároveň dost často se ti lidi orientují v tomto případě ven, že je to něčí vina a jsou v té roli oběti, že to nestáhnou k tomu, OK, pojďme se podívat na to, odkud to vychází, nebo co se to vlastně děje, je to tak? No jasně, což je samostatný téma. Role, jsme v roli oběti tím, jakou výchovou projdeme, tím, jak nás jakoby upravilo třeba vzdělávání a vůbec celá naše společnost. A teď přicházíme do doby, kdy si lidé uvědomují, že vlastně to venku nebo to kolem už možná nefunguje a tak vstupují tady do toho uvědomění zase zpátky a vstupují jinými slovy do vlastní síly. Co jim takzvaně zbývá? No, častokrát to tak je a je to ale škoda, protože my nemusíme ten náš život dohnat do momentu, kdy jako opravdu spadneme na dno. Krize. Ale, přesně, což častokrát to tak bývá, že jo? A můžeme už přes to uvědomění a pozorování spoustu věcí upravit a opravit tak, aby jsme se opravdu stali tvůrci života takového, aby jsme si to užili. A nejenom, abychom přežili. Mm-hmm. A u tebe to teda začalo takhle v útlém věku a udrželo si tě to. Udrželo si tě tohle vědomí, toho zkoumání, co to vlastně to vědomí a mysl je. Je to tak? Je to tak a je to taková moje celoživotní vášeň, protože jsem se samozřejmě věnovala psychologii a neurolingvistickému naprogramování. No jasně. A potom hypnoterapii, protože a to tam... v tom světě. Jo. Je to tak? Jo. Takže při veškerých možných příležitostech, když jsem mohla něco studovat nebo mohla jsem s někým studovat, tak jsem měla to štěstí, že jsem tu příležitost vzala a využila. A vlastně vyvrcholilo to tím, že už pak v dospělosti moje poslední vysoká škola vlastně je magistr ve vědomí a transformativních studiích. A to bylo kde? Tohle magisterské studium. V Americe na fakulta psychologie JFK University v Kalifornii. A to mě bavilo. To bylo úžasné. To si zacvakl ten poslední pucíček a kolečko dohromady. A vlastně já jsem, když jsem sem dneska jela, tak jsem nad tím přemýšlela, že jako kdyby vesmír chtěl, abych to studovala, protože já jsem chtěla vystudovat jakoby další vysokou školu, která by byla víc mainstream, to znamená víc taková tradiční, samozřejmě kvůli kariéře nebo kvůli jako těm tradičním jakoby hodnotám životním. By ses uživila. Přesně tak. A oni... Úplně na poslední chvíli, já jsem to nestihla se jakoby tam zapsat a tak jsem se říkala, to nejmožný, jsem jim volala. To tehdy jsem byla na jednom z tréninků taky v Americe, nebudu přeskakovat, volám jim a oni řekli, že už to nepůjde, že už mě tam nemůžu jakoby přijmout a vlastně nabídla se mi tato druhá vysoká škola, kde jsem mohla studovat vědomí, tak jsem si řekla, třeba to tak má být, vesmír mě tam nasměroval. A jsem za to velmi vděčná, opravdu, protože to bylo naprosto úžasný a čerpám z toho samozřejmě dodnes. To znamená, ta celoživotní vášeň se přetavila i do toho, co děláš, což si vlastně naznačila už velmi jasně, že jsi mimo jiné hypnoterapeutka a provázíš lidi hypnózou. Jak to probíhá vlastně? Jaké to je? Víš, hypnózou, no... Tak nějak, jestli to jakoby můžu shrnout, všechno, co jsem v životě jakoby tak nějak nastudovala a vyzkoušela, tak se v jednom momentě spojilo a najednou jako kdyby to kliklo, ano jasně. Protože co s tím vědomým člověk bude dělat, když má tyhle znalosti, jak to bude aplikovat? Tak těch metod té aplikace za stolik není a jedna úžasná je hypnoterapie. Jo? A práce s vědomím samozřejmě pak na tom základě. A ono to souvisí s pochopením toho, kdo jsme, což souvisí především s pochopením toho, jak my fungujeme, jak funguje naše mysl, jak fungují naše emoce, jak funguje naše tělo,
A ta hypnoterapie je přenádherný základ toho pochopení, jak být člověkem, ale jak být člověkem, aby jsme si to užili, aby to bylo přínosné. Aby to nebylo jenom takový to naprogramování z toho dětství nebo tou společností na nějaký autopilot, který často nefunguje, ale díky vědomí nebo práci s vědomím a hypnoterapii my můžeme některé programy, které tam jsou, změnit. Mm-hmm. Ty mluvíš o tom přínosném myšlení. Jo. Co si všechno můžeme pod tím představit? Jak to vlastně pak vypadá ten život? Protože někdo si pak myslí, to je nějaký, jakože někdo bude žít odstřižen od reality a běžného života plného stresu a všech možných výzev, který tenhle svět na nás má. Tak jaké to je, když člověk má přínosné myšlení? Co vlastně může... Víš co, vycházíme z toho, že vlastně my nějakým způsobem fungujeme. A proč ten stres vůbec například začíná? A to přínosné myšlení jakoby se musí, nebo je fajn ho aplikovat hnedka od začátku, protože my můžeme celý ten náš život nasměrovat tak, aby to bylo s větší jednoduchostí a lehkostí. Aby jsme nekopírovali takový ty tradiční situace, přesně jak si řekl, jako jedna variant je, že se odstřihnu od toho tradičního života, protože ten tradiční život přináší stres. Mm-hmm. A teď je otázka, ale ten tradiční život nemusí přinášet stres. Mm-hmm. A takže co my můžeme udělat v tom tradičním, normálním životě tak, aby to pro nás bylo plnohodnotné, aby jsme si to užili. Ty mluvíš hodně o tom, o tom užili. Já úplně tam jako vlastně... To pojetí toho užili, protože může mít mnoho vrstev, že jo, no, užili. Lidé ano. Si můžou ten život užívat různými způsoby. A mě by zajímalo, co to pro tebe znamená to, že si svůj život užíváš. Jak to vypadá pro tebe? Jedná se o jakési prvotní nastavení takový, aby my jsme se cítili spokojeni, v klidu spokojenost, a míru a ve štěstí a ve vděčnosti. Člověk, který žije, který má takovýto bazální nastavení z pozice klidu a z pozice štěstí a vděčnosti, tak samozřejmě jeho život bude úplně jiný, bude jinak interagovat s lidmi, bude mít jiný životní zkušenosti než člověk, který má to bazální nastavení bez stresu, třeba z pozice strachu, což je velmi běžný. A jo, třeba... Že se častokrát se lidi cítí, že jsou nedostatečně dobří, nebo že jsou nedostatečně něco. Mm-hmm. Třeba nejsou dostatečně chytří, nebo nemají dostatečně, já nevím, zkušenosti, nebo jo, záleží na tom dětství zase. A jak tenhle člověk, jaký jeho život bude? No ve stresu. Mm-hmm. A eventuálně, že teda ještě k tomu dodám, zřejmě se to odrazí i na zdraví. Ano, to jo, s tím mám velký vlastně, zkušenosti. No. Mě tam úplně jde to anglické I'm not enough, no, jasně. Což je v překladu to nejsem dost dobrý. A pak už je otázka, v jakém spektru se to třeba projevuje. A s tím asi máš tedy velké zkušenosti. Předpokládám, že to je takový core, často základní zdrojové přesvědčení, které si spoustu lidí k tobě přináší. Je to tak? Proto jsem to zmínila. Samozřejmě čerpám z té angličtiny, ano. Tak to slyšíš. Překládám si některé věci v hlavě. Je to jedno takové jakoby hodně běžné přesvědčení, které podle mého názoru tou naší civilizací a tím vývojem se v mnoha lidí jakoby nějakým způsobem uchytilo. Souvisí to s nedostatkem lásky. A s tím, že život je těžký v uvozovkách, už to tak, můžeme se na to podívat i tady v České republice, že jo, ta generace, která tady teď je, prošla přinejmenším dvouma válkama, pak komunismem a tak. A některé ty životní situace nebyly jednoduchý, lidi opravdu se museli snažit přežít. A všechny tyhle emoce a všechny tyhle zážitky se zakódovávají do našich těl, samozřejmě do buněk, do DNA a přinejmenším do toho způsobu myšlení. Mm-hmm. A přišel čas,
že my si můžeme uvědomit, že možná některé z těch věcí pro nás fungují, ale některé pro nás nefungují. A ty, co pro nás nefungují, my vlastně můžeme změnit. A takže to přínosné myšlení i vychází tady z toho, se tak jakoby podívá na ten život, na to, v co věří naši rodiče, prarodiče, jak je tahle společnost nebo naše rodina, nemusí mít přímo do společnosti, ale v té rodině například, nebo v tom bližším kruhu, jak je to uspořádaný. Něco samozřejmě funguje, ale ty věci, které nefungují, já můžu změnit tak, aby to pro mě bylo víc přínosnější. To znamená, aby mi to přineslo víc uspokojení do života, větší klid, pocit vděčnosti, štěstí a radosti, jinými slovy, abychom si to užili. V tom hlubším slova smyslu. V tom hlubším slova smyslu, než jenom uspokojování neustálý potřeb nejrůznějšími látkami, které jsou k dispozici. O tom nemluvím. Myslím, jakoby to hluboký, takový ten pocit té satisfakce, že ten můj život opravdu za něco stojí, že vím, proč jsem tady. A jo, mimochodem to taky hodně lidí řeší, smysl života. Ano. Proč jsme tady? A teď si vem, člověk, který ví svůj smysl života, bude vyzařovat a bude prožívat ten život úplně jinak, než člověk, který ještě nezná svůj smysl života. A ty jdeš s těmi lidmi mimo jiné do té hypnoterapie a tam vlastně některé ty věci lze asi lépe nahlédnout, než v tom běžném stavu vědomí. A lze tam z toho stavu vědomí při té hypnoterapii právě vyextrahovat ten vlastní smysl života. Čili lidé si říkají, já nevím, co to je, já nevím, co tady mám dělat. No, tak prostě, jo, asi je tam často ta otázka, já přece nevím, já to furt hledám a nemůžu to najít. Já nevím, proč tady jsem vlastně. Víš, i ten smysl života má různý úrovně pochopení. A ono pak záleží, v jaký ty úrovně toho vědomí ten člověk se nachází a co mu v tu dobu dává smysl. V momentě, kdy mi to dává smysl a já cítím jakési uspokojení, no tak pořád. Tak je to ono. Tak jo, tak je to přínosný. Jo? A může se to měnit v čase. A mění se to samozřejmě. Jo? Protože nic není stagnující, nic není na pořád. Jo? My se vyvíjíme, rozvíjíme, samozřejmě s náma se rozvíjí i naše, jakoby ta osobnost, identita, rozvíjí se naše vědomí. A tohle vnímání světa, například i smysl života, se taky rozvíjí. Ale ono stačí najít aspoň kousek, aspoň takový ten smysl, který teď v tuhle chvíli mě dává určitý uspokojení. A pokud se člověk cítí vnitřně spokojen, tak o to tady jde. O to jde. A vlastně, co tomu brání, že lidé neví, kým jsou opravdu a jaký ten jejich smysl je, že si to neuvědomují? Co tam vnímáš za ty hlavní bloky na té cestě toho uvědomění si? Tak to je docela dlouhá cesta života. Smysl života, no i když dneska se to možná mění, nicméně začíná to samozřejmě naším dětstvím. A to znamená, že v tom dětství, jakým způsobem se programujeme, protože musíme se na to podívat asi takhle. My jsme v té biologické formě a náš mozek a všechno jakoby v té biologické formě se prostě programuje v dětství. Jo, programujeme náš pohled na svět. A krásně je to vysvětlené i třeba rozvoje mozku, že vlastně dítě zhruba do těch 7 let vnímá všechno jako houba. A je v jiném nastavení. Častokrát se říká, že mozkové hladiny dětí jsou třeba v téta hladině, jo, nebo v alfa. A v momentě, kdy se vyvine racionální mysl, tak už se stává, už jde do beta, což znamená, že je víc taková pozornost a to racionální vnímání. A i psychologové tohle jakoby vysvětlují, že zhruba do těch 7 let to dítě je v takovém otevřeném stavu, kdy vlastně čerpá a učí se ze svého okolí a navnímává pravidla tohodle života. A vlastně nejenom, že to navnímá od svých rodičů, od svého prostředí, ale samozřejmě ze školy, nebo já nevím, z televize a ze svých přátel a z veškerého okolí. A protože ještě není vyvinutá racionální mysl, která by to nějakým způsobem profiltrovala, tak dítě navnímá úplně všechno, tak jak to je, třeba na základě emocí, na základě těch zážitků. A ne všechny tyto zážitky jsou příznivé a pozitivní.
A už třeba tady může člověk skopírovat třeba generační vzorce. Mm-hmm. Například takový jakoby klasický přesvědčení. Musíš tvrdě pracovat, aby ses uživil. Mm-hmm. Jo? No v dnešní době vůbec ne. Jo? Je spousta lidí, kteří velmi nepracují vůbec tvrdě. Naopak, teď nedávno, nebo před časem tam u mě byl klient, říkal, počkej Alex, já si tady potřebuji poslat e-mail. Poslal si e-mail, vydělal jsem 10 000 dolarů za jeden e-mail. V dnešní době už to prostě funguje jinak. A teď, jak změnit tyhle ty různý přesvědčení, které s náma jdou od toho dětství a zjistit, které jsou pro nás příznivé a které ne. A to samozřejmě pak jde ruku v ruce s tou tvojí původní otázkou a to je, co, jak zjistit ten smysl života, co nám v tom brání, aby jsme žili spokojený smysl nebo spokojený život. Jo? To znamená, dalo by se říci, že transgeneračně a ta výchova současná a minulá těch generací zpátky nás nevědomě odstřihne? Může. Jo, v některých případech. A asi já teda osobně to vnímám, že dost často, protože neznám moc těch lidí, kteří zůstanou napojení na sebe po výchově a vzdělávání v tom systému, který tady je, i když za to nechceme nikoho obviňovat, jenom konstatovat. Je to součástí našeho vývoje. A jenom jsem chtěl k tomu říct, že vlastně v tomto bodě, v nějakém bodě té výchovy se dost často stane, že se odpojíme od sebe. A v momentě, když se odpojíme od sebe, protože na to dítě je to příliš náročná emoční situace nebo atmosféra, ve které se nachází, tak tím odpojením od sebe logicky musí dojít k tomu zkreslenému sebepojetí já nejsem dost dobrý a zároveň ruku v ruce s tím jde nevnímání teda toho smyslu, proč jsem tady. Když nejsem dost dobrý, tak vlastně proč jsem tady? To je zbytečný, abych tady byl. Svým způsobem. Jo. Což já vnímám jako právě to sebedestruktivní pojetí, který si velké množství lidí odnáší právě z té nějaké formy nevědomé výchovy anebo systému vzdělávání, který tady je. Vnímáš to také tak nebo jinak? Taky. Nicméně, abych jakoby povzbudila samozřejmě posluchače. Hele, všechno se děje z nějakého důvodu. Mm-hmm. A i tohle, i tenhle způsob toho, jak naše civilizace funguje, se děje z důležitých důvodů. A to je právě to, proč v dospělosti některé ty věci donutí lidi na sobě pracovat a změnit to. Včetně nemoci. Přesně tak. A my jedno jakoby úhel pohledu, jak se na to můžeme dívat, že častokrát ti lidi řeknou, že to byl ten největší dar. I přesto, že to bylo samozřejmě traumatický a velmi těžký období, byl to pro ně ten největší dár, protože oni díky tomu si uvědomili něco, co má pro ně mnohem vyšší hodnotu a pomůže jim žít spokojnější život a pomůže jim to následně sdílet s tou další generací. A takže on ten vývoj sám o sobě není jenom procházka růžovým sadem, ale je to taky o tom, že my občas v tom růžovém sadě třeba spadneme do nějaký díry nebo tam zakopneme nějaký kořen. Ale to je důležitý k tomu, aby my jsme pak věděli, kam jít, jakým směrem, co dělat, aby jsme mohli ten život nějakým způsobem líp prožít. Je to z tvýho pohledu i o zodpovědnosti, jak ono se o konceptu zodpovědnosti dost mluví a dá se nahlédnout z různých úhlů pohledu. Z toho jednoho je to tak, že vlastně naší zodpovědností je si tyto věci uvědomit u sebe, bez toho, aniž bychom je chtěli hodnotit na dobré nebo špatné, abychom právě sami sebe a případně pomohli jak sobě, tak těm generacím zpět, tak těm generacím dopředu, čili našim dětem a jejich dětem, posunout se někam. No. Hele, ta zodpovědnost je samozřejmě klíčový téma. Nicméně nemusíme tomu přímo říkat zodpovědnost, ale uvědomění si sám sebe. Nebo uvědomění si té situace, to stačí. A uvědomění si natolik, že já vím, že se něco děje, něco prožívám a záleží, jak já se k tomu postavím a jak já na to budu reagovat. A tohle je ta zodpovědnost. Jo? Zodpovědnost toho uvědomění si té situace, protože samotné slovo zodpovědnost
ne vždy ho lidi vnímají pozitivně, protože jako děti třeba měli zodpovědnost, že museli se starat o mladší sourozence nebo museli něco. Jo? A tam se okamžitě vytvoří jakási rezistence. A takže to slovo zodpovědnost se dá nahradit. Nicméně máš naprostou pravdu. Tohle je něco, co se jako civilizace učíme a já to vidím po celém světě. Jo? Je to něco, co se prostě lidi začínají učit, řekněme, že za poslední třeba 30 let, možná 50 let. Tady to uvědomění si té naší existence, o čem ten život vlastně je, vzít tu zodpovědnost do vlastních rukou a začít žít život, že já jsem zodpovědná sama za sebe ve smyslu, na mě záleží ty moje reakce na tu situaci, protože některé ty vnější věci já nedokážu ovlivnit, ale dokážu ovlivnit to vnitřní nastavení. A tohle samotný téma, já to pak probírám docela hodně, buď s klienty, nebo i se studenty, protože přijde mi naprosto fascinující, ono trošičku koreluje s kvantovou mechanikou, protože jedná se o explicitní a implicitní realitu. A my totiž, když my pochopíme tenhle princip, my dokážeme... Můžeš to vysvětlit trošku pro lidi, kteří... Já hned to vysvětlím, ale ano. Když tohle pochopíme, my dokážeme ovlivnit tu realitu. Uh-huh. A co to znamená, že já, když s těmi studenty to probíráme, tak vlastně řeknu, nebo vysvětlím, v momentě, kdy já reaguju na nějakou situaci, tak já reaguju většinou nevědomně na můj autopilot, na moje naučené chování, nebo naučené reakce, nebo naučené defenzivní mechanismy. A pokud si to neuvědomím, tak opakuju něco, co zřejmě možná nebude pro mě přínosný. A takže to uvědomění si... A často svaluju vinu právě na ten vnější svět, jenom to je přesně ono, protože v momentě, kdy já na něco reaguju nevědomně nebo neuvědoměle, nebo pak možná i, že jsem si toho vědoma, ta reakce může způsobit, že já se postavím do role oběti. Jo? A co já potřebuji si uvědomit, že buď zůstanu v té role oběti a to okolí, to okolní nastavení se mnou bude smíkat a já budu žít podle toho, jak to okolí chce, abych žila. A protože je to princip založený na něčem, co bohužel všichni vidíme, že naše civilizace jako ne zas tak dobře funguje. Mm-hmm. To znamená, že já pak začnu opakovat všechny ty věci. A nebo si uvědomím to, kde jsem, vezmu tu zodpovědnost a se řeknu, hele, nemusím na to reagovat, já můžu vytvořit si tu situaci jinak a já se k tomu můžu zachovat jinak. Mm-hmm. A ta změna toho chování je svým způsobem tvoření nějaké jiné alternativy. A ta jiná alternativa, jinými slovy, mě může změnit tu venkovní realitu. Protože najednou, já když třeba se zachovám laskavě k nějaké situaci, tak ten člověk najednou třeba ke mně bude taky laskavější. Uh-huh. A najednou si řeknu, hele, teď ty lidi jsou vlastně fajn. A nebo ti, kteří laskaví nejsou a nejsou toho schopni, tak třeba budou natolik paralyzovaní, že z toho třeba odejdou. Včetně toho našeho života, jo. Že nebudeme třeba v tom životě potkávat. To je právě. Že oni nezmizí, jak pára nad hrncem, nebo se hned nepřetransformujou, ale prostě nebudou v našem životě. To je za mě i ta přesně tvorba tak. Té reality, kde nepopírám, že tady jsou lidé, kteří konají zlo v nějakým pojetí a že tady se nedějou věci jako války a další věci, ale prostě jakýmsi záhadným, zajímavým způsobem to není součástí mé reality, aniž bych to popíral. Jo, určitě všichni mají příklad, kdy jsou v situaci, kdy je někdo třeba rozčilený a do té situace vejde člověk, který je úplně v klidu a ten rozčilený člověk se chová úplně v klidu s tím člověkem, jo, protože je tam určitá jakoby výměna těch energií a pokud někdo jakoby nedá tu zpětnou vazbu, ale zpětně ji vrací v klidu, tak častokrát ten rozčilený člověk se uklidní. A tím to může vlastně i změnit celou tu situaci dál, že jo? Jo? Ta realita se začne pomalu před našima očima měnit. Ano. A ono, jak mi tam šlo to no, I'm not enough, nebo I'm enough, z toho anglického nejsem dost dobrý, nebo jsem dost dobrý, tak mi tam jde
nedávno to zmínil Gábor Maté, to responsibility, jako, že vlastně v tom anglickém pojetí to slůvko zodpovědnost znamená responsibility, vlastně schopnost reagovat, ano. Nebo schopnost odpovídat. To je přesně ono. A vlastně se to z mýho pohledu pojí se svobodnou vůlí, že lidé si myslí, že svobodná vůle je, jestli si dám čaj, kávičku, pojedu na dovolenou tam nebo tam, ale že v tom mém pojetí, jestli, jak to souzní s tebou, je, že svobodná vůle je ta schopnost rozhodnout se, jak budu reagovat. Přesně tak. A to můžu udělat pouze tehdy, když já žiju uvědoměle a nejedu na autopilot, protože ne každý to naučený chování na ten autopilot je samozřejmě příznivý. Takže, a ty jim pomáháš lidem vlastně to, s tímhle pracovat? Ano. Je to tak? Tohle, nejenom tohle objevit, ale tohle i následně změnit. Protože dost často lidé neví, co s tím, že jo? No, pane doktore, já se snažím roky a nic, bude to stejný. Jo. A no, jasně. Protože, hele, první věc je si tohle uvědomit. Skvělý. V momentě, kdy si to uvědomíme, super. No a teď co s tím? Ano. Jo? A tady pak docela hraje roli i vlastně ta hypnoza nebo hypnoterapie jako taková, protože pracuje se změněnými stavy vědomí. A některé ty situace, řekněme, že někdo reaguje, že třeba reaguje strachem, protože se to takhle naučil v dětství. A teď by to chtěl změnit. A nechce reagovat strachem, ale chtějí, třeba teď mě vyvstala na mysli jedna žena, která chce vstoupit do vlastní síly. Ona už nechce reagovat strachem. Takže jak na to? Jo? No a vlastně v tom změněném stavu vědomí my ji můžeme naučit nebo ukázat jí, že je to možný, že může reagovat z pozice vlastní síly. Buď už to někdy zažila, anebo můžeme vytvořit jakoby i novou situaci, že ona si to představí. Představí si to třeba jako úplně novou životní zkušenost a do té se postaví a tu si prožije a procítí a tím ji zapíše do svého prožitku. A může si to samozřejmě v těch změněných stavech vědomí se to může jak vyzkoušet, ale pak i pak stojí za to, aby ten člověk samozřejmě zkoušel v těch každodenních situacích a opravdu si stoupnul do pozice toho, co je pro něj přínosný, co by chtěl například, jo? Že jaký to je stát ve vlastní síle. Jo? A to jsou ty otázky. Jo? Vědomně, jaký to je stát ve vlastní síle. A na nějaký takový povrchní úrovni asi všichni víme, ale zeptám se jako, běž do hloubky, jaký to je stát ve vlastní síle. A v té hloubce, a to, ten změněný stav vědomí nám pomůže vstoupit do těch hlubších sfér, my si uvědomíme, hele, to je takový jako dobrý pocit, to je, tohle cítím v těle, najednou můžu dýchat, jo. Teď můžou se začínat třeba odvíjet určitý situace. Jo, hele, to jsem vlastně zažil, teď já, když jsem byla tady a tamhle, tak to je přesně ten pocit. A už mají na čem skládat tu další skládačku toho jejich života a už ví, kam jít a už ví, jak se chovat. Během hypnoterapie, k čemu dochází, tak ona to ratio se uvolní. A my můžeme pracovat krásně buď s podvědomím, a nebo se supervědomím, který je ještě lepší v některých případech. A tím, že se to ratio uvolní, tak ta mysl to už jako zas tak moc nekecá. A my můžeme jít do hloubky a můžeme celého toho člověka, nebo pomoct tomu člověku, jakoby vytvořit ten nový příběh. Já se to možná z nějakého důvodu točím, ale někdo by to mohl vidět možná, že když já žiju nějakou pravdu a chci si vytvořit jinou formu pravdy, tak vlastně by to někdo mohl hodnotit jako lež. Jo? Rozumíš mi? Jo, já tomu rozumím. A přitom, z pohledu, jak jsi zmínila té kvantové mechaniky, je to jenom nekonečná potencionalita, kde pravda je všechno to, čemu věřím. To je přesně. A lež je to, čemu v danou chvíli jako nevěřím, by se dalo říct. A tak to znamená, že ta lež se vlastně může stát moudrost. A nebo pravdou, že jo? A nebo novou pravdou. Novou pravdou, pokud třeba je to pro mě, jak říkáš, prospěšnější. Jo, jo. Hypnoterapeut nedonutí toho člověka dělat nic jiného. Vůbec, o tom to vůbec není. Je to o tom, že ten terapeut... Že by ho nějak zmanipuloval. To nejde. Jde o to, že pouze
uskuteční určitý změněný stav vědomí k tomu, aby ten člověk sám si zodpověděl mm-hmm. na ty otázky, mm-hmm. protože ty odpovědi leží v každém z nás. A to nastavení, ke kterému dochází, je vždycky v nás. A proto ty odpovědi musí vyjít z každého toho jednotlivce. A na základě toho vlastně ten terapeut pouze pomůže najít metodu nebo najít způsob, jak by to bylo přínosné pro toho člověka. Já sám jsem byl hodně v hlavě, že vlastně ta racionalita z nějakého důvodu v průběhu toho dětství a dospívání vlastně dostane ten approve, to povolení, prostě, že ty seš to nejdůležitější, být ve své hlavě, být prostě ve svým ráciu, ne tolik třeba v pocitech, v těle, v emocích. Vnímám správně hypnózu tak, že to může těmto typům lidí pomoci, kteří jsou hodně v hlavě, hodně v tom ráciu, nebo to naopak na ně tolik nefunguje? A ten pocit uspokojení, tenhle to a to je ono, to je něco, co vlastně tvoří. To je ta hnací síla za životem, za tímhletím vesmírem, je právě ten pocit toho uspokojení, té radosti, takového, a i třeba vnitřního klidu. Mm-hmm. To jsou ty vysokofrekvenční emoce, kterými dokážeme vytvořit, a tyto emoce dokáží navigovat tím světem úplně jinak, než když máme stahnuté emoce třeba ve strachu například. Mm-hmm. Pro mě bylo kdysi úplně šokující pro moji mysl a přesvědčení prohlášení vlastně o té dualitě, že když vědomě podporuji dobro, tak nevědomě podporuju zlo. A to je pro člověka, podle mě, který má pocit, že je ten dobrák a chce konat to dobro, tak je to vlastně jako, to připomnělo mi to, jak jsi mluvila o té neutralitě. Jo? Protože když si člověk řekne, no tak já ale chci být dobrý, ale když vědomě podporuješ dobro, tak nevědomě podporuješ zlo, protože vlastně pokud se jedno vychýlí, tak se to zase v nějakou chvíli převrátí a bude se to muset začít zase vracet do nějaké neutrálnější polohy. Takže mě dává jako obrovský smysl jít právě nad to a podívat se nad tím vším, co to vlastně opravdu ta dualita přináší a co nás vlastně, co nás učí.